Dobrý den všem a vítejte v modulu 8 Mediální gramotnost a falešné zprávy. V této lekci se naučíme kontrolovat informace na internetu předtím, než jim uvěříme nebo je budeme sdílet s ostatními. Každý den vidíme na internetu zprávy, příspěvky, videa, obrázky a zprávy v komunikačních aplikacích. Některé z těchto informací jsou užitečné a pravdivé, jiné však mohou být falešné, zavádějící, staré nebo vytržené z kontextu. Dnes si procvičíme jednoduché návyky, které nám pomohou být při používání internetu opatrnější a odpovědnější. Cílem není mít z online informací strach. Cílem je zastavit se, přemýšlet, kontrolovat a sdílet odpovědně. Dnes se naučíme jednoduché návyky pro kontrolu zpráv, příspěvků, obrázků a videí. Nejprve se naučíme, co znamená mediální gramotnost. Mediální gramotnost nám pomáhá používat informace opatrně a odpovědně. Za druhé se naučíme kontrolovat zdroje, to znamená zjistit, kdo danou informaci zveřejnil. Za třetí se naučíme rozpoznávat falešné zprávy a všímat si varovných znaků, například clickbaitových titulků, emocionálních výrazů nebo nejasných zdrojů. Budeme také hovořit o obrázcích a videích, protože mohou být upravena, oříznuta nebo pozměněna. Nakonec se naučíme sdílet odpovědně. Před přeposláním něčeho dalším lidem bychom se měli zastavit a vše zkontrolovat. Mediální gramotnost znamená rozumět informacím, kontrolovat je a používat je rozumně. Když něco čteme na internetu, neměli bychom okamžitě věřit všemu. Měli bychom číst pozorně a kriticky přemýšlet. To znamená klást si otázky, například: kdo tuto informaci vytvořil? Proč byla sdílena? Kdy byla zveřejněna? Je stále pravdivá i dnes? Mediální gramotnost také znamená odpovědné sdílení. Pokud si nejsme jistí, že je něco pravdivé, je lepší to nezdílet. Odpovědný uživatel internetu nešíří informace rychle bez ověření. Online informace mají mnoho podob. Můžeme číst zpravodajské weby, články, zprávy nebo aktualizace. Můžeme také vidět příspěvky na sociálních sítích, komentáře, krátká videa nebo přeposlané zprávy v komunikačních aplikacích. Tyto druhy obsahu nás mohou informovat, ale také nás mohou uvést v omyl. Důležitý bod je následující. Informace se na internetu šíří velmi rychle. Falešná zpráva se může během krátké doby dostat k velkému počtu lidí. Proto je velmi důležité informace před sdílením kontrolovat. Čím rychleji se informace šíří, tím opatrnější bychom měli být. Důvěryhodný zdroj je jasný, oficiální, aktuální a odpovědný. Například oficiální organizace, jako jsou školy, obce, nemocnice, ministerstva, univerzity nebo známé instituce, jsou obvykle důvěryhodnější. Důvěryhodný zdroj často uvádí jméno autora nebo organizace. Také poskytuje jasné datum, abychom věděli, kdy byla informace zveřejněna nebo aktualizována. Důvěryhodné informace často obsahují důkazy. Mohou to být fakta, dokumenty, spolehlivé odkazy nebo propojení na oficiální informace. Když vidíme informaci online, měli bychom se zeptat, kdo je za tuto informaci odpovědný. Některé zdroje nejsou důvěryhodné. Měli bychom být opatrní, pokud je informace nejasná, emocionální nebo anonymní. Titulek jako šokující zpráva nebo nebudete věřit, co se stalo, se nás například může snažit přimět k rychlému kliknutí. Pokud chybí jasný zdroj, autor, kontaktní údaje nebo důkazy, měli bychom být opatrní. Porovnejte to s oficiální stránkou místního školského úřadu. Pokud má jasný zdroj, nedávnou aktualizaci a užitečné informace, je důvěryhodnější. Dobrá otázka zní: důvěřoval, abych této informaci, kdyby se týkala mé rodiny, školy nebo zdraví? Falešné zprávy se nás často snaží přimět k rychlé reakci. Jedním z běžných znaků jsou emocionální slova, například šokující, tajné, naléhavé nebo tohle musí vidět každý. Dalším varovným znakem je absence jasného zdroje. Pokud chybí autor, oficiální stránka nebo kontaktní údaje, měli bychom být opatrní. Problémem mohou být také staré informace. Někdy jsou staré zprávy sdíleny znovu, jako by byly nové.
Také obrázky mohou být zavádějící, mohou být upraveny, oříznuty nebo pocházet z jiného místa či období. Pokud tedy něco působí emocionálně nebo podezřele, zpomalte a vše zkontrolujte. Před sdílením informací můžeme použít jednoduchý postup kontroly. Nejprve se zastavte. Nesdílejte ihned. Za druhé, zkontrolujte zdroj. Kdo informaci zveřejnil? Za třetí, zkontrolujte datum. Je informace aktuální? Za čtvrté, porovnejte. Můžete stejnou informaci najít u jiného důvěryhodného zdroje? Za páté se rozhodněte. Měli byste ji sdílet, uložit nebo přestat? Před sdílením si položte 3 otázky. Je to pravda? Je to užitečné? Mohlo by to někomu ublížit? Pokud může informace někomu ublížit nebo vyvolat paniku, je lepší ji nesdílet. Obrázky a videa mohou vypadat skutečně, ale přesto mohou být zavádějící. Mohou být upravena, oříznuta, převzata z jiné doby nebo dokonce vytvořena pomocí umělé inteligence. Když vidíte obrázek nebo video, pečlivě se podívejte. Zkontrolujte pozadí, stíny, obličeje, ruce, nápisy a další detaily. Zkontrolujte také souvislosti. Kdy bylo pořízeno, kde bylo pořízeno, je popis správný? Dobrým návykem je znovu vyhledávat. Hledejte stejný obrázek, video nebo příběh na jiných důvěryhodných webových stránkách. Vidět neznamená vždy věřit, stále musíme kontrolovat. Clickbait je obsah, který využívá zvědavost, strach nebo emoce, aby přiměl lidi kliknout. Mezi běžné clickbaitové výrazy patří tomu neuvěříte, tajné, naléhavé nebo tohle vás šokuje. Clickbait může být rizikový, protože může vést k falešným zprávám, podvodům nebo nebezpečným webovým stránkám. Někdy je titulek velmi dramatický, ale informace je slabá, falešná nebo zavádějící. Dobrým návykem je přečíst si před kliknutím zdroj a titulek. Položte si otázku. Je tato informace užitečná? Nebo se mě pouze snaží přimět k reakci? Každý člověk může pomoci zastavit dezinformace tím, že bude informace sdílet opatrně. Před přeposláním zprávy se zastavte. Nepřeposílejte ji okamžitě. Poté zkontrolujte zdroj, datum a důkazy. Chraňte také ostatní. Nesdílejte soukromý, škodlivý, urážlivý nebo děsivý obsah. Někdy lidé sdílejí falešné informace, protože chtějí pomoci. Pokud je však informace chybná, může vyvolat zmatek nebo strach. Odpovědné sdílení znamená přemýšlet o dopadu informace před jejím odesláním ostatním. 3 jednoduché otázky nám mohou pomoci rozhodnout, zda je informace důvěryhodná. Za prvé, kdo ji zveřejnil? Je to oficiální instituce, známá organizace, škola, obec, nemocnice nebo důvěryhodný zpravodajský zdroj? Za druhé, kdy byla zveřejněna? Některé informace se rychle mění, například zdravotní pravidla, školní termíny, dopravní informace nebo veřejné služby. Za třetí, kdo ji napsal? Vidíme autora nebo odpovědnou organizaci? Pokud na tyto otázky nemůžeme odpovědět, měli bychom být opatrní. Zdroj, datum a autor jsou 3 důležitá vodítka při ověřování informací. Falešné zprávy se v nás často snaží vyvolat silné emoce. Mohou se nás snažit vyděsit tvrzením, že se stane něco hrozného. Mohou se nás snažit rozhněvat tvrzením, že nám někdo lže. Mohou vytvářet naléhavost slovy sdílejte to okamžitě. Mohou vyvolávat zvědavost výrazy jako tomu neuvěříte. Silná emoce je signálem, že bychom měli zpomalit. Pokud nás něco velmi rozzlobí, vystraší, šokuje nebo nutí spěchat, měli bychom to před uvěřením nebo sdílením zkontrolovat. Nyní porovnejme 2 příspěvky. První příspěvek pochází od místního školského úřadu. Byl aktualizován včera a obsahuje informace o termínech zápisu do školy a požadovaných dokumentech. Má jasný zdroj a užitečné informace. Druhý příspěvek říká šokující zpráva. Pochází z neznámé stránky a říká klikněte, než to zmizí. Má emocionální titulek a chybí jasný zdroj. Který z nich působí důvěryhodněji? Měli bychom zkontrolovat zdroj, datum, autora, tón a důkazy. Toto cvičení nám pomáhá pochopit rozdíl mezi důvěryhodnými a podezřelými informacemi.
Když vidíme příspěvek a nejsme si jistí, zda je pravdivý, můžeme postupovat bezpečně. Nejprve začněte otázkou. Například: je toto školní oznámení skutečné? Za druhé, vyhledejte více informací. Za třetí, porovnejte výsledky z různých zdrojů. Za čtvrté, hledejte důvěryhodný zdroj, například webovou stránku školy nebo oficiální stránku. Nakonec se rozhodněte, zda informaci sdílet nebo se zastavit. Pokud informaci nemůžeme potvrdit, je bezpečnější ji nezdílet. Nyní si procvičíme kontrolu obrázků a videí. Než uvěříme tomu, co vidíme, měli bychom hledat vodítka. Vypadá obrázek neobvykle? Jsou obličeje, ruce, stíny, nápisy nebo pozadí zvláštní? Je kontext jasný? Víme, kde a kdy byla fotografie nebo video pořízeno? Můžeme to ověřit? Můžeme stejný obrázek, video nebo příběh najít někde jinde? Obrázky a videa mohou být velmi působivé, ale mohou nás také uvést v omyl. Proto bychom je měli pečlivě kontrolovat. Je normální nebýt si jistí online informacemi. Nejbezpečnější je zastavit se. Příspěvek zatím nezdílejte, počkejte, dokud ho neověříte. Zeptejte se důvěryhodné osoby, například školitele, učitele, oficiálního úřadu, člena rodiny nebo někoho zkušenějšího. Zkontrolujte oficiální zdroje, například webovou stránku školy, zdravotní službu, stránku obce nebo známý zpravodajský zdroj. Pokud je obsah škodlivý, urážlivý nebo nebezpečný, použijte nástroje platformy k jeho nahlášení. Také nezdílení nejisté informace je odpovědným jednáním. Proberme společně následující příklady. Za prvé, příspěvek nemá žádný zdroj, ale žádá všechny, aby ho okamžitě sdíleli. Je bezpečný nebo rizikový? Je rizikový, protože nemá jasný zdroj a vytváří naléhavost. Za druhé, školní oznámení je zveřejněno také na oficiální webové stránce školy. Je bezpečné nebo rizikové? Je bezpečnější, protože ho lze ověřit z oficiálního zdroje. Za třetí, zdravotní tvrzení sdílí neznámý účet bez důkazů. Je bezpečné nebo rizikové? Je rizikové, protože zdravotní informace by měly pocházet z důvěryhodných zdrojů. Za čtvrté, fotografie vypadá šokujícím způsobem, ale není jasné, kdy nebo kde byla pořízena. Je bezpečná nebo riziková? Je riziková, protože chybí kontext. Hlavní otázka vždy zní: co byste zkontrolovali předtím, než informaci uvěříte nebo ji budete sdílet? Nyní si procvičíme používání kontrolního seznamu pro falešné zprávy. Vyberte si jeden online příspěvek nebo článek. Nejprve zkontrolujte zdroj a datum. Za druhé se podívejte na titulek. Používá emocionální slova? Vyvolává strach, hněv nebo naléhavost? Za třetí porovnejte informaci s jiným zdrojem. Za čtvrté se rozhodněte. Měli byste ji sdílet, uložit nebo se zastavit. Pracujte společně a diskutujte o svých odpovědích. Mediální gramotnost je jednodušší, když procvičujeme na skutečných příkladech. Ptejte se, co dělá tuto informaci důvěryhodnou nebo podezřelou. Připomeňme si hlavní sdělení tohoto modulu. Ne všechno na internetu je pravdivé. Před uvěřením bychom měli vše zkontrolovat. Na zdroji záleží. Oficiální a důvěryhodné zdroje jsou obvykle bezpečnější. Emoce nás mohou uvést v omyl. Když nás obsah rozhněvá, vystraší nebo nutí spěchat, měli bychom se zastavit. Obrázky a videa mohou být upravená nebo vytržena z kontextu. Měli bychom zkontrolovat, odkud pocházejí. Nakonec bychom měli sdílet odpovědně. Nešiřte škodlivý obsah, paniku ani dezinformace. Jednoduché návyky kontroly chrání nás i naši komunitu. Tímto končí modul 8. Mediální gramotnost a falešné zprávy. Tento týden si před sdílením příspěvku procvičte jeden jednoduchý návyk. Zkontrolujte zdroj, datum, autora a svou emocionální reakci. Zeptejte se sami sebe, nutí mě tento příspěvek spěchat, rozčiluje mě, děsí mě nebo šokuje? Pokud si nejste jistí, zastavte se a před sdílením vše zkontrolujte. Velmi vám děkujeme za účast.